Okay, hey guys, nikdo Foxy, je tu a jsme tu u pokračování. Takže jdeme rychle. Jdeme to teda rychle tady udělat. Takže Roxy, ok, tady Roxyčku, nůžky a takže Roxy. Okay.
Počkej, takže Roxy je tady. Jo, takže čekám, vím, kde je. Okay. Musíme teda nalákat tady tuhle tu pičovinku sem. Ježiš, ne. Alright, máme tady tuhle tu blbost. Třetela. Ok, lidi, jdeme na to. Tady máme to hackování. Ok. Další fuxeho. Okay, něco s fuxem, all right.
Oh, to je tamto z toho teaser traileru. I don't hear anything. I hope I'm not too late. Tady na 100% bude nějaký jumpscare, takže já si sundávám jednu sluchátko. OK. Morty? OK, tady máme autosave, takže tady je ještě pokračování. Ale že uvidíme se u dalšího streamu, což bude další pokračování, takže zatím čas na zítra stream v 5 nebo v 6, uvidím.